Ciri, ahoj. Pojď se. Dívej, přivítala tě. A co já, Ciri? Ahoj, lásko. Myšičko naše. No, tak trošku uražena. Pojď mě pomazlit, kočičko. Ty tady máš úplný Vánoce. Vánoce. Tak a Cyrilka už mi vybaluje kufr, teda po svojem. Zrovna se tady mazlí s plážovou taškou. Mám dojem, že vůně oceánu jí fakt voní. Že jo, kočičko? Ty jsi lumpice, to není možný. Chápete, to já jí nechám úplně celou tu tašku zničit a rozkrávat, jenom protože jí miluju. A vypadá u toho krásně. A místo toho, abych ji odstrčila a zachránila tašku, tak si to tady natáčím. Roztomilost v akci. Ty jsi mi tak chyběla, kočičko. Ti zase budu slibovat, že tě neopustím a pak tě zase opustím, viď? Úplný chlupáček. Ta mamka se o tebe asi hezky starala. Ty lumpe. Jau. Zlobíš. Já jsem se asi po 100 letech rozhodla, že něco upeču. A jak můžete vidět, je to banana bread, protože je to mega rychlý recept a Milan ho má úplně nejradši. A tady už mám nachystané mascarpone s citronovou kůrou, s trochou čekankového syrupu a citronovou šťávou. Někomu se může zdát trošku zvláštní kombinace toho citronu a sladkého banánu. Ale já mám právě tu sladkou chuť s kyselou úplně nejradši, takže si to teďka natřu hezky nahoru a nechám ho vychladnout a potom jdeme podávat. Hello, dámy a přátelé, vítejte u mého nového vlogu. Pro vás je to asi pár dní, ale pro mě je to víc než měsíc, co jsem nenatáčela, takže musím přiznat, že jsem lehce nervózní. Ten čas ubíhá jako voda, vůbec nechápu, že už je nový rok a naše krásná dovolená už skoro upadla v zapomnění. Ne, doopravdy z toho ještě čerpám teď. Jenom mi to asi připadá, že je to hrozně dávno, protože byly Vánoce, Silvestr, potom frmoly v práci. A dneska už klasicky je můj volný den, protože já většinou natáčím o volnu. Milan má nějaké pracovní schůzky v Olomouci, tak jsem si říkala, že pojedu s ním, uděláme si mini výlet. A hlavně se těším, že si zajdeme někam na výborný oběd. Už několik dní vzpomínáme carbonara špagety, máme na ně neskutečnou chuť. A popravdě v zimním období je jídlo jednou z mých mála radostí, na které se můžu těšit, takže gastrovýlet nikdy neodmítnu a doufám, že budou ty špagety. Jinak u mě asi lednová klasika, snažím se dostat zpátky do formy, velké uvozovky. Po dovolené a svácích se navrátit zase do své rutiny, ke zdravému životnímu stylu. I když se přiznám, že teďka jsem těm procházkám moc nedávala, tak se aspoň snažím cvičit program od Boho Beautiful, kde vychází nové cvičební video právě každý jeden den v lednu, což je podle mě úplně skvělý restart, zadat si to jako záměr do nové roku, že si každý den na sebe najdu těch 20-30 minut, budu cvičit, budu zdravě jíst a hlavně nepít alkohol. A už teď se cítím skvěle a jsem spokojená, jak se mi podařilo tento nový rok začít. Jinak si teda žádné předsevzetí nedávám a zajímalo by mě, jak vy jste začali svůj nový rok, jestli si dáváte nějaké předsevzetí. A zdali se vám daří je plnit, protože mě většinou moc ne.
Právě proto si zadávám jednoduché cíle, které korespondují s mým životním stylem, a o to je potom lehčí je dodržovat. A mám ještě jednu věc, kterou bych se vám chtěla svěřit, i když teď už mohu říct, že to mám jakž tak zpracované. Musela jsem nechat všechny negativní emoce odejít, protože není úplně cesta trápit se něčím, co nemůžeme nijak změnit. Ale popravdě jsem to snášela hodně špatně, dostalo mě to na několik dní. A je to ztráta našeho kocourka Felixe. Nelekejte se, není to ta šedá kočička, co máme doma, ale byl to můj kocour, kterého jsem měla na Horní Bečvě, u taťky v práci. Úžasný černobílej kocour, obrovský vypasený jak malej otesánek, nejmazlivější kocour, jakýho jsem kdy v životě poznala. Ano, sice bydlí u taťky, ale já svým srdcem jsem to cítila, že je prostě můj. A od koťátka jsem se s ním vídala téměř každý den. Vždycky, když jsem přicházela do práce, tak už za mnou běžel. Ocásek pěkně nahoru, úplně šťastný, že mě vidí. A hnedka mi to všechno povykládal, co se dělo minulý večer. Mňau, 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 mňau. Byl moje zlatíčko. Nechal se nosit v náruči. A vím, že je to prostě život, že přicházíme i o ty naše oblíbené domácí mazlíčky. Ale co mě na tom bolí nejvíc je ty události, jakými se to stalo. Asi na 95% nám toho kocoura někdo úmyslně otrávil. V tom stejném týdnu jsme přišli ještě o jednoho kocoura, vrtulníka. Já vím, asi divný jméno pro kočku. Ale byl to kocour, který prostě pořád jenom předl a to jste na něj nemuseli ani šáhnout. A kolikrát jsem si myslela, že tam někde letí vrtulník a byl to prostě on, takže se od malička jmenoval vrtulník. Samozřejmě i ztráta tohoto kocourka mě velice bolela, ale Felix byl moje srdeční záležitost. Tak jako je Ciri moje kočka, tak Felix byl můj kocour. Určitě jste ho už i viděli v mých videích, já vám tady když tak přidám nějaké záběry. A je to pro mě veliké zklamání, protože já mám ty tendence vidět v lidech především to dobré a věřím, že i někteří zlí lidé mají uvnitř to dobro. Jenom jsou třeba poznamenaní traumaty a neví, jak některé situace zpracovat a tak i dle mého názoru neúmyslně ubližují ostatním, ale pravda bude asi někde jinde. Asi v tom bohužel nějaký zlý úmysl bude. Pokud ale toho člověka nechytnete přímo příčinu, tak bohužel není šance mu to dokázat. A já jsem si v sobě nesla opravdu hodně zla a přála jsem jim, aby se jim stalo to stejné, co se stalo našemu kocourovi, aby trpěli a zhořeli v pekle. Ano, jsem opravdu hnusná, ale jak někdo může ublížit nevinnému zvířeti, které absolutně nic nedělá, jenom vás miluje bezpodmínečnou láskou. To jsou prostě věci nad moje chápání, já se je snažím vytěsnit ze svého vesmíru. Asi o to víc mě potom bolí ten střet s tou realitou. Že to nejspíš udělal nějaký náš soused, kterého potkávám běžně venku, zdravíme se a celá tahle ta faleš
je asi bohužel něco, co k lidské povaze patří. A já se s tím hold musím vyrovnat. Asi jsem vám to jenom chtěla říct, protože to byl jeden z hlavních důvodů, proč jsem neměla ani chuť nic natáčet. A moc doufám, že nikoho z vás takováhle situace nepotká, protože pro mě to bylo opravdu neštěstí a obrovská ztráta. Dlouho jsem nenatáčela žádné vaření, i když u mě se tomu nedá tak úplně říkat vaření. Budu si dělat dneska na snídani svoji klasickou snídaňovou tortilu, prostě beuš, já furt něco zapékám. Budu tam mít cheddar, sýr s pepřem a s chili, vajíčko, které si udělám na mase s jarní cibulkou, potom taky srirachu, protože kdo nemiluje chili, tak jako by nežil a neví, co je dobré. Včera na večeři jsme měli pečené brambory a zbyl mi tady jogurtový dip s česnekem, tak to si tam přidám. K tomu samozřejmě zeleninová obloha a to bude asi celý recept. Přišel úplně obrovský balíček. A co jiného by to mohlo být než doplnění zásob zdravých potravin a doplňků z Brain Marketu. A podle mě inspirace na dobroty není nikdy dost, tak já vám ho teďka už klasicky ukážu. Balíček jsme si koupili sami, ale samozřejmě můžete použít i můj slevový kód BA10 na slevu 10% a můžete ho využívat opakovaně a není nijak časově omezená. Siri je úplně nadšená, že bude mít novou krabici. A nahoře už vidím granolu, jak jinak. Minule jsme si objednali tuto malinovou a byla tak skvělá, že jsme si ji hned museli objednat znova. Pro nás novinka je mango a papája, ale opravdu ty jejich granoly jsou tak skvělé, že ať si vyberete jakoukoliv příchuť, tak určitě neuděláte chybu. Tyčinky si nechám až nakonec. Sušený česnek, skvělý pomocník při vaření, pokud teda milujete česnek tak jako my. Liofilizované maliny. Kokosové chipsy v ananasové polevě, skvělé třeba na jogurt, na tvaroh, na ovesnou kaši. Kešu oříšky, úplně klasika pro sladkou i slanou kuchyni v biokvalitě. Jako dárek nákupu jsem dostala na vyzkoušení 4 kapsle vitamínu D3 a K2. Dává se jenom jedna kapsle týdně a Dčko je určitě velice dobré suplementovat právě v zimě. Dalším dárečkem je acai prášek, výborný třeba na různé smoothie bowl. Sušené a vypeckované švestky, ty se právě taky hodí do jídelníčku v zimě. Protože švestky jsou pro nás lokální potravina, určitě je to lepší, než si dát dovezený banán, ale co si budem vykládat, my máme rádi i ty banány a další tropické exotické ovoce. A pokračujeme s další zásobou granoly. Tentokrát slaný karamel s makou, to už jsem vám ukazovala minimálně 10krát. Já jsem milovník karamelové příchuti a hnedka jsem si ji oblíbila a objednáváme stále dokola. Na vyzkoušení jsem poprvé vzala i müsli, které právě není tak spečené a můžete si s ním cokoliv posypat. Už teď vidím, že je tam plno pekanových oříšků. A samozřejmě karamel, moje oblíbená příchuť a banán, jak jsem zmiňovala taky.
Kdo nemiluje pálivé, jako by nežil, a jednou jsem vyzkoušela tyto oříšky s chili a limetkou, jsou tam pekany a kešu. A upřímně jsem schopná to sníst na posezení, takže si to musím dávkovat a jíst opravdu vědomně. Tohle je skvělá pochoutka, 100% lepší, než si dát třeba chipsy. Důvod celého balíčku byla tato jedna kyselina listová a vidíte, že jsme nakoupili fakt hromadu dalších věcí. Právě mi došla a užívám už ji dlouhodobě a já už si ji kupuju jenom na Brain Marketu, protože ji mají ve formě metylfolátu, který je nejlépe střebatelný. Ještě tady máme protein, my jsme si stále dokola kupovali vanilkový. Chuťově mi asi nejvíc seděl ten milkshake, protože měl opravdu konzistenci milkshakeu a byla to taková pochoutka za odměnu. Ale jak už jsme měli asi čtvrté nebo páté balení, tak jsme se rozhodli vyzkoušet i karamel. My už jsme jednou měli i čokoládu, ale chuťově jsou ty proteiny výtečné, takže se vlastně nebojím vůbec experimentovat. A při jednom poštovném si objednala i mamča tento protein přímo pro ženy. Myslím, že ve složení tam byl kolagen a ještě nějaké další super věci na pleť, vlasy a celkově zdraví žen. My tím, že si vždycky kupujeme jeden protein a užíváme ho s Milanem dohromady, tak jsem ho úplně nepřesvědčila, že bychom si teďka měli pořídit Beauty Protein for Woman. A příchuť si mamka vybrala kokosovou. Nakonec tady mám proteinové tyčinky, nejdřív kokosovou, tu mám moc oblíbenou. Potom malinová s citronem a také s kolagenem. A aby toho karamelu nebylo málo, tak ještě mléčná karamelová proteinová tyčinka pro Ciri. Pro můj dnešní nákup by to bylo všechno. Doufám, že tady naleznete nějakou inspiraci, protože do zdraví se vždycky vyplatí investovat. Já u Brain Marketu nakupuju už roky a opravdu věřím jim produktům, jsou kvalitní. Hlavně já se po nich cítím dobře. A když už chce člověk mlsat doma, tak je vždycky lepší si zvolit nějakou kvalitní a zdravější variantu. Co vyzkoušíš jako první? Pokud máte kočku, tak s tímto balíčkem také nešlápnete vedle, bude velice šťastná a zabaví se minimálně na půl hodiny. Sama sobě jsem si dala takový cíl, že bych zase chtěla zvládnout chodit těch 20 000 kroků denně. A musím říct, že v zimě je to pro mě docela výzva. Dneska už mám 19 300 a je teprve 5 hodin, takže těch 700 kroků už asi doma nějak po bytě dochodím. Ale co se týče mého zdraví a především kvůli zádům, se musím snažit každý den to zlepšit, protože teďka to byla docela katastrofa poslední dobou. Hello, vážení přátelé, uběhlo pár dní
a na Horní Bečvě máme poslední sníh a naopak v Rožnově prší, vypadá to tady jako na podzim, třeba listopad. Úplně bílá obloha, pochmurná nálada, ale na zdravotní procházku se musí, že? Tak já už to tady ukončím, moc děkuju, že jste se dívali a pokud se vám video líbilo, budu moc vděčná za like a odběr a budu se na vás těšit u dalšího vlogu.